Prohrávám jak na běžícím pásu, ale to vůbec nevadí. Protože ono se to otočí a za chvíli ho sejmu. Ale tím, že mě nenechá rozjet, tím mě teda štve. Tohodle nemám rád, vůbec toho červeného. Ten mi bude ničit štíty, no ale zatím jsem se ještě ani nedostal k tomu, aby mi ty štíty nějak vůbec pomohly. Takže zatím mi to nemusí vůbec vadit. No, teďka mám zase jednu manu. Tak začneme vyhazovat. Pandemonium se mi může hodit. Tady to, toho se nikdy nedožiju, abych to použil u nějak, aby mi to hodně pomohlo, to léčení a zvyšování max HPček. Takže toho se můžu klidně zbavit. Mana. A hele, on si enchantnul many, bojíš se o ně? Nic nemám. Ježišmarja, 15 dvojka, tak to je zlý. No, je sice dobrý, že mi chodí many. Tohle můžu vyložit. Ale potřeboval bych spíš štít. A tady u toho je to jedno, když má ty explosion. Mi to stejně sejme, ale... Takže ještě jedno kolo a ty mi musí přijít štít a on nesmí nic vykládat. Jinak už končím. Au. Štít. Takže s bohem. Vyložím. Takhle si to ochráním. Tak. A už odvírám hrobku, už tam lezu, no. Jedna mi zbyla, dobrý, no. Kdyby to nebyl počítač, tak řeknu, že si mě vychutnává. Zase 7 kol.